Tak dík. Smažil jsem Gčka. Já myslím, že práce streamera je pomáhat dostat. A ne říct, nevím. Jako ano. No, ale on tak je taky streamer. Já bych ti pomohl, kdybych to věděl. Já nevím, prosím, co označ, ale označ. 70 mili. Nok. Dobrý. Kámo, dobrý. Ne, prosím! Ne! Já! Já! To je ta noha. Pláši jo, Norik. Dvajty. 60. 100. Ještě, kde se motá? Jsou to rybu, to ty k***e. Aha! Nevadí, Anlaki. A já jsem nevěděl, že vole jsou jako tady takhle moc. Jsem jenom dal za 32 mu zastavil a pak na mě vyběhli zjedi. Nechci. Spošli mě ty kondo. A nemám splash, já jsem tam nechal, bo tam jeden. Já mám zjedmetky, to nebudu vole dávat 10 hodin. No tady máš fišku, no potřebuješ bílý. Jo? To máš, máš, ale stačí. Zbyt už dám. Slow fišku, vole. Crack? No way. Ježiš. Tady jsou bundy. Jeden kill do skinu. Já vím. Tak ty už všechno vyžerá ty k***a. Ne. Mazdar. Kterou jsem chtěl. Dobrý. Ne! Let's go. Ježiš. Přesně zase vystřelil první prostě, no, seš nula. Tady někde stepuje někdo. Přímo nad náma. Teď skočil dolů. Nám nebo pod náma? Nad náma. A to no. Byl last? Aha, co je za hru? Já přišel, že je ještě někdo, vole. Aha, ne! Zaslal. Kde? A ne, mám odletěl, padám. Jsem potřeba help. Dobrý, jedná se za dva. On už byl do boxu, ten psychopat. A to nejseš ty, čo retro! Nejsem, no. Kamo, dobrý, tady je milion lidí. Co to bylo, kamo? Tam máme ho prostě pět lidí po sobě vzadě jak tardi. Má. Já se rozpadně zvednout. To ani nechci vidět, co jsem chcípnul. Čau Frej, čau Texaco. Spedej. Říkám ti. Kam to co bylo, že tam pořád chodili další a další k***y. To stíháš. Nice. Dělej ve mi kartu, abys mě zvednul, bratro. Ok. Já se těla posunula. Stala tady čas, že? Stará ve... Maka na auto. Málo píče, tak to stará. Kde je běž, k***o? Kde máš kartu? Tady. No tady jsou celý trio. Tak utíkej. Já utíkám. Utíkej retro, běž. Běž, běž. Píče. Dej ty k***o. Ty p***o. Naaa. Jo. Zem ho, děje retro. Skáču mu na hubu. Kde je? Tady. Kraklej. No. Rybuj. Máš tak zvedej, jen to zvedej, zvedej. Ty zvedej, retro, ty k***a. Máš tady, slyšíš to, Bordy, jak ho zvedá? Se no, neslyším. Nice, je to bugry. To má lata. Máš tady loot, to je život. Já jsem neměl omřít, tam nabíhal pořád milion lidí. Dej mi náboj, k***o.
Má? A shield je všechno. Let. Má? Aha, já mám sásta. Na lako vezmu. No klej, dáma. Půjde? Pojď. Pojď. Tady. Dead. Další. Pas, pas. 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 Mně nestřejí pumpa, to co je za konu? Dobrý. Aldi X Pro 29. U mě, pade mnou. Tady. Můžu to dole. Můžu to úplně dole, nebo tady je milion. A já tady fajtě nějaký s náma chcípnu. To pojď za buzzenem, pojď za buzzenem. Takhle nevypadá, že jsou nuly, ale... No, to vypadá, ne? Krakle, kam mám vkázat na týpek? Tady jsou ty. Jo. Strašně jsem to zapl tak k***a. Až p***a tak jak jsem už zapsal. To byl jamá seba. Ty krešem, to bylo. Max. A vy kundě, vyzírá to. Jo. Já to max only red, teda za to nemůžu. Oh. Chudák. Pozor, tak ty k***a. No. Na dezu, na dezu. Jsem na dezu. Tohle je jenom vin, ten typek byl se dát sama. Kde je jako? Tam dole. Chovaný píče. Crack. Že vás musím tahat prostě. Spíš ne, no, jako spíš, že mám 10, no, si myslím tak. Já musím vás tohat. A tak to jsem jinou, že? Nič. Easy. Kam už jsem stíral?